Opravdu? Jo? Co? A vy se neprebijete, co je na tom pravdy? Co ty pitky? Neboj, Tady. dívej, maminka tě fotí. Mikuláš to má, Kubíčku, poslouchaj. Mikuláš to má napsané, že prý se bijete, je to pravda? Je to pravda? Peťo? Nebijete se? Ale jasné, ty ano. Nebej. Určitě se nebijete? Já to všecko vím, takže žádné rvačky, nebudete se víc. Ohračky a kokínka, všechno, co dostanete, se budete pěkně dělit. Uklízet si hračky. A hlavně maminku a tatínka poslouchat, jo? A Kubíčku, a co to počurávání ještě? Všetci to ví. Tak, pěkně říct včas, jo? Ať má máma mi na prání. Příští rok tam. Tak, a co jim zaspíváte? Tak, něco nám přepejte. Co jim zaspíváte, Kubíčku? Tady máte dárečky od nás. To je pro Peťu. Je, a jak řeknete, kluci? A ještě si vemte z košíčku. Vemte si. Co unesete, jo? Každý jedno, kluci, jedno kokínko, jo? Naberte si, co unesete. Bez mi si ještě perníček. Ještě si vemte. Vem ať bráchovi. Jo? A jak se říká? Tak, není za co. A